Dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího dílu na hru Call of Duty Black Ops. Pokračujeme v dalších misích. Jdeme dát pokračovat, ano. Teď máme tu misi v tom Laosu, že jo? Kravčenkovu základnu. Ukázku jsme viděli. Tak tu vidíte do piče, laskavě, jo. Laos Kravčenko, skurvený mago, rozprášil nervový plyn po celém Vietnamu. Tak to je, bychom ho měli zastavit, ne? Hajzla. Laos. CIA. A lagy. To taky. Ale ta ukázka je zalagovaná, co tam ta hra je mi úplně na dobrý FPSK, to nechápu. Máte špatné ukázky, zalagované. Opravit, doporučuji. Ty měl vyslán vyzvednout novou Six z vraku letadla. Počkej, ten vir nebo ta pičovina je tady jako. V tom Laosu. Chápu to správně. Tak jdeme na to. Spálí mě to? Nespálí mě to. Zajímavé, jestli mi to spálí. Naše loď, dobrý. SOG, right? Abych chtěl se taky nastoupit. Ježiš, tohle. Jako to budu tady v tomhle, jo? Ježiš. V pozadí hraje nějaká superová hudba. Au. Dobré. Pozadí mimochodem je Rolling Stones, takže budu mít autorský práva. Děkuju vývojáři moc. No, znova jako oznova tady, jo, jako musím jet. Ty vole, to je mise. Já budu měl autorský práva. Jako moc jste mě hoši nepotěšili. Mezi náma. Já mám tam též friendly fire. Tak. Jdeme je takhle. Jednoduché. Tak. Dobrý. Tak. Ale budu mít autorský práva, ty vole. Sere mě to, protože samozřejmě já Rolling Stones neposlouchám, ale tuhle psičku zrovna znám, jako stále často hrál v různých starých radích mýho dědy. Jo, to vám mimochodem povím. Takže asi tak bych to nějak zhodnotil, jo? Proto ji znám. Neposlouchám Rolling Stone, protože přitom já jsem nová generace a v mým věku už letí jiný jako styly, jiné žánry.
A to jsou v piči. Chalani. A jsme odebali. Pozor. Dobré. 100 metrů. Ohoho. Tak. Pošlem to tam. Já jsem totálně v piči. A dobré, dobré, už se nějak sklidnilo. Je pošleme nějaké ty raketky. Bude 100 metrů. Musím zvládnout. Dobré. Jo, už je poušen, co by si chtěl? A hudba skončila. Mám mrtvýho typka. That young kid didn't make it. I swear to God the woods was crying. Malý kluk to nezvládl, vzal bych bohu, že vůdce tehdy brečil. Jdeme dál. Jsem 100 metrů, dobré. Tak. 150 metrů. Reznove, kde jsi? Reznove, kde jsi? Já tě chci vidět. Kravčenko je blízko. Oho, zabijeme Kravčenka, těším se. Vy si, počkej. Reznov tu není? Že oni úplně reagovali na mě? Oni začali mluvit na mě? Ty vole, to byl mluvit Reznov. Ach. To je tak pomalu, kurva. Ale nevím, kdo daboval Reznova, ale zní kurevsky dobře. Tu je Reznov. Za Reznovem, já věřím Reznovovi, protože to je jediný regulární týpek. A to ještě Woods. Woods a i Bowman, to jsou dobří typci. Ostatně jdou do piče. Nemám je rád, nikdy mi nepomohli. Ty kokos. Co ty robíš? Pojď Bowman. Hoši, ale hoši, tam tak laškujete. Já už nevím, kdo pomalu byl, vole, Japonec. Nebo Vietnamec teda. Nebo si brát do huby Japonce. Ježiš, to jsi tady už. Tuka, co? Zabij ho. Není prděl toto. Hele. Jak jasnej tady to. Ale střílejte po nich. To jsou dementi. Že AK. To je prokarna nějaká. Oh. Oho. To je nějaká luxusní brokovnice. Zabij ho. On je
Aha, on je mrtvej. Mně se zdá, že žije. Jest! Kde je sniper? Dobré. Mám ho. Jsou mrtví už, tak jdem do piče. Valíme. O! Oh. Pojď, pojď, pojď. Dobré. Jdem, jdem, jdem. Chvílej. Oh, ty kokos, ty kokos. Už jdu za váma. Au. Dobre, jdeme, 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 jdeme. 24 metrů. Dobré, mrtvej. Brokovna, brokovnicej. Oh, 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 oh. Tam bude jen nová Six. Dobré. Se tak. O, kurva! Držím se, držím se. Tak, a teď dolů asi, co? Počkej. Sebrání dokumentu. Nezískávám dokumenty, ale teď si pro změnu nějaký ten dokument vezmu. Tady si to hodit. Co jako mám dělat, vole? Co tady? Aha, počkat, než mi dojdou. Must have dispersed after the crash. No to ne, to bude problém. Grenade launchers, Channel Lakes. The hell the Russians with American weapons. Must be some kind of setup. Nova 6 is all gone. See here? Map of the area. It's gotta be Krivchenko's compound. Deep inside now. Krivchenko. He must die. Teď jsem to řekl já? Skop. A Reznov tu není. To je divné, že Reznov byl celou s náma. Proč se mi kurva zdá, že Reznov je jenom můj blud? A že Reznov kurňa ve skutečnosti tady vůbec není? Proč nárad tu není, jako byl za náma celou dobu? Aha, já blouzním, Reznov je tady. Ježišmarja, jsem teď debil. Ale sniperka. Ani moc sniperky nemusím, ale tak... Dobrý. Au. Au hoši, ale trošku kryjte mě, trošku krycí palba. Hele, víte co? Kde to bylo? Tady. Dívej se.
O. Ty vole. Kurva. Ne, on to spadne. Hoši. Jde v piči. Chytněte mě někdo. A hned. Ty vole. A je to v prdeli. Je to kurevsky v prdeli. A... Ty vole, ne. A mají nás. Jakže já na ulice? Ne. To je v prdeli, ne. Dragovič. A i Kravčenko. Krav, ty půjdeš. To je v prdeli toto. Podruhé za Dragovičem, ty vole. To je sen. OK. Ale tohle už si dáme v dalším díle. Pokud se vám tento díl na hru Call of Duty Black Ops líbil, dejte like. A my se vidíme teda příště. Tím teda čus.